začátku letošního vyplovění jsem se dobrovolně udělal, protože když bych to někomu vysvětlil, co má víc, tak jsme to povedli a tak jsem zvolil tu jednodušší cestu. Letošní vyplovění je vlastně výroční, protože je to pátý ročník a nic to se nadává. Už letos se scházíme takto u páté, což v podstatě velice podpůrné a účastné, že se nám to daří v podstatě bez peněz. Takže se dá stále realizovat na zahradském duchu. Takže já zdravím Valdu. Dneska jsme si to připomněli, to je ten, co chodíte. Protože před pěti lety, když jsme hráli v Pardubicích, jsme měli koncert, to je nějaká pamatka. Přišel pan Kovič a říkal, co kdyby jako se to udělali v důvod, tak nějak to říkal, pojď se mi to říkal, pojď se mi to říkal. Velmi krátce. Úplně krátce, jsme to domluvili, protože tady jenom zajde, tak my je hned mám tu podpadu, a on tam je zpomínky s tím Gernostem, co počítáš. Thank you.
Yeah.
vám.